Ahoj, jmenuji se Gilbert, jsem student na Karlově univerzitě, mám rád knihy a hraní deskovek s přáteli. Můj coming out probíhal poměrně bez problémů, rodina to přijala, i všichni ve škole, přátelé byli naprosto úžasní a nikdo s tím neměl problém. A důvod, proč jsem se přidal k poradně, byl ten, že mě několik přátel vyzvalo, jestli bych se nechtěl stát mentorem. A mně to přišlo jako zajímavý a dobrý nápad, protože sám vím, že bylo někdy těžké sehnat informace nebo najít někoho, kdo má podobnou zkušenost jako já. A právě to je možné nalézt v poradně, pokecat si s někým, když nemáme možnost najít někoho ve svém okolí.